Praze je pár zastávek s opravdu divnou polohou nástupišť. Patří mezi ně i Špitálka v Dejvicích v oblasti Hanspaluky. Jedno nástupiště ve směru od nové stanice metra Bořislavka leží úplně na konci ulice Na Pískách. Je přímo v silnici, ale i přes docela malý prostor má všechno potřebné, včetně střížky. Nás zajímá ale to druhé nástupiště. Nachází se sice také v ulici Na Pískách, ale trochu jinde. Má totiž vlastní kus silnice. Ten vychází přímo z křižovatky, což je asi taky ten důvod, proč to bylo takhle zřízeno. Zastávka je přímo za rohem, takže kdyby kolem ní jezdili auta spoza rohu, bylo by to nebezpečné. Takhle ale musí zase autobus překonat tu ostrou zatáčku a potom ultimátní nájezd do silnice. To má zřízeno dokonce i zrcadlo, samozřejmě otázka, nakolik je užitečné. Mimo to vede z vedlejší silnice se zastávkou ještě ulice Natanálka, kterou se dostaneme na vedlejší zastávku u Matěje. Stejně jako po hlavní silnici, tu využívá linka 131 a od Matěje pokračuje dál na Zelenou a Hračanskou. Pokud po hlavní silnici půjdeme kousíček pěšky, narazíme na pomník, ze kterého zjistíme, že tudy vedla první trolejbusová trať ze Střešovic právě k zastávce u Matěje. My se ale ještě vrátíme zpátky na křižovatku a půjdeme od zastávky přímo dva bloky ulicí Na Špitálce. Kromě zelené, zatím nezastavené plochy s krásným výhledem na Prahu, tu máme samotnou vilu Santoška. Sice se nejedná o původní stavbu, ale alespoň tato po následcích války rekonstruovaná tuto oblast hezky připomíná. Dříve patřila Špitálu svatého Františka a podle toho se také jmenuje, dnes je to jenom obyčejná obytná vila, stejně jako všechny v okolí. A mimochodem tipněte si, kam vede blízká ulice Na Kodymce. Ano, k zastávce u Matěje. A právě tato kompaktnost tohoto místa, přestože je docela rozsáhlé, se mi na něm líbí. A když přičteme docela originální silnici, vychází 72%.